Bye.
jo, pozor. Pojďte na stranu, prosím. Další automobil s číslem 62 a jede v něm Darian Marina Pavlů a je to BMW 308. Číslo 128.
a pár rád, já si nejdu tam. Posádka je Arnoš Nezmeškal a Adam Dušek a jedou v Aero 50 HP. Ladislav Novák a Alena Nováková a jedou v Bugatti 57. A hned za nimi jedou závodníci z čísla 70. A jako posádka je Jiří Čeká a galerka je Petr Dospěr. Tak pozor! Nataša Nespělová a jedou v Aero 50. Tady máme další závodníky a ty mají číslo 73. A posádka je Karel Pečke a Marie Pečkeová a jdou v Aero 50. A máme tady další závodníky s číslem 75. A hned za nimi jedou závodníci s číslem 76. A jede zde Daniel Dyk a Elena Dyková. Jedou Mercedes-Benz 230. A hned za nimi přijeli závodníci s číslem 78.
jeho posádka je Zdeněk Houška a Michaela Lutavová a jedou Jaguar SS1 Tourer. Je to tak,
Ale ten futr s klíčem je jak máš kolem. Auto s číslem 98, značky Fortuna 8. Posádka Tomáš Zlíšek a George Komej.
kilometr louka. Až to bude molíček, tak budeme molit muset tlačit, no. Je pro mě trošičku starter, ale to patří, jo. Z toho by to bylo moc jednoduché. Prosím? Ne, ani ne, ale tak je potřeba, už to máme. Veme si, no, jasně. To je nic hroznýho, ale... Něco jsme dělali, něco bylo. A musíte na to šáhnout, ne takhle. Ještě šáhej jenom.